Hej. Sláva rodu. Sláva rodu. Jestli nás vidíte a slyšíte, tak vám přejeme krásný večer a jdeme na to z hurta, protože jsme si pro vás připravili rozbor první myšlenky národního pohybu mimo ně. Takže kdo máte tyto naše myšlenky, tak si je můžete vzít k ruce, abyste si to tady mohli zkontrolovat, protože ty body, ty myšlenky se propojují vzájemně, takže ta propojenost a vzájemnost a provázanost 17 myšlenek národního pohybu mimo ně máme pro vás dneska připravený, to jsme si připravili. Budeme se věnovat každé té myšlence. Ta první myšlenka je taková obsáhlá, hodně obsáhlá, hej. Takže jdeme do toho a půl je hotovo. Takže... Přesně tak, protože pokračujeme s tím, že tady kolem nás, co vidíme, tak je obrovská roztříštěnost a ty obrazy tady máte jakékoliv z každého nějakého dění tady z Československa nebo i z toho zahraničí. Ale nejdůležitější je i to, jak si tenkrát nám řekl, že ta země je ta živá soustava, kterou si tvoříme tou naší myslí, protože my tvoříme právě tou naší myslí a těmi slovy, právě proto se zabýváme, právě proto vznikl i ten středeční vysílání, protože tohleto tím tvoříme. Takže jenom hned na začátek. Národní pohyb mimo ně. Je to poprvé v našich dějinách, dojde ke změně pro blaho a dobro člověka. Národní pohyb mimo ně je největší zodpovědnost za sebe, rod a za naše národy. Směr, kterým nás vedli, je moc špatný. Někteří z vás pořád věříte odporné ulhané politické komunitě, všichni, kteří jste nebo skáčete na špek ve své malosti vědomí, zachováváte tento režim politických stran a hnutí a brzdíte vývoj člověka a vědomí každého národa. Proč věříte klamu, který trvá století? Protože nevěříte sami v sebe. Vy, my všichni jsme tvůrci. Takže na začátek to obrovské uvědomění. Země je živá soustava, kterou tvoříme naší myslí. A my všichni jsme tvůrci. My všichni to dokážeme. Samozřejmě se nebudeme s nikým měřit ty síly, z toho už jsme vyrostli, že jo, to si nebudeme měřit ty síly, protože síla vědomí je ta nejdůležitější. Tvorba pro rody a národy, to je ten nejvyšší stupeň té iži, to znamená tady a teď. V této roztříštěné době, která se snaží o kapitalistickou globalizaci, když si uděláme takový jenom menší rozbor globalizace, tak to nám taky napoví mnoho a vede nás do nesmyslných podmínek. A právě ale v této době bychom se měli spojovat. A od toho je zde národní pohyb mimo ně. Protože národní pohyb mimo ně má obrovskou sílu spojení, jako vždy dobrého Československa, ale také celé Evropy. Ní dle směru Evropské unie, ale směru národního spolužití člověku. Tak jednoduché. Kromě národního pohybu mimo ně nevidíme ani jednu společnost, která chce blaho člověku. Všude zůstává korporátní vojenský koncept občan, politická komunita, bankovní produkty a kartel, úvěry a nikdo nestaví koncept svobody. To byl takový krátký souhrn toho všeho. Takže jdeme hned na to. 17 myšlenek národního pohybu mimo ně propojení. Nejdříve, protože víme, že i třeba někteří z vás jste tady u našeho vysílání poprvé, tak takový menší souhrn. Národní pohyb mimo ně je tvořen jako most mezi minulostí rodu
národů a současnou dobou, míru ljubostně, v souladu s konem a svědomím. Nepolitická správa je návrat k vědomému a přirozenému způsobu života, nikoli v utopii. Vědomí našich předků, rod v ljubosti a kon ve správě je základ svobodné společnosti. Tento koncept tvoří společnost, která není nakažena politickými ideologiemi, ale spíše sdílenými hodnotami člověka a respektem k jednotlivým potřebám a konům každého člověka. Správa je zaměřena na dobrý a rovný vývoj, svobodu a zajištění klidného a radostného života pro všechny. Správa naší země nevychází z politických zájmů, ale ze společných hodnot člověka. To znamená úcta, kony, pravda, spravedlnost, charakter a svoboda. Tyto hodnoty tvoří základ pro všechny rozhodovací procesy. Místo politických stran a hnutí tvoříme Triglav, Radu Děržavy, konné výbory, pomocné ruce, která funguje jako rada starších napříč celou společností a zpracovává vývoj a potřeby člověka. Tato rada ručí, že všechny rozhodnutí ve společnosti mají prvořadý člověčí rozměr, nikoli ekonomický nebo politický. Prožitky z každé doby, centralizovaný režim a liberální kapitalistický mechanismus. Ne, my nacházíme zlatou, střední, neutrální cestu ve smíru. Aby to byl jas všem. Konec globalizace dle jejich obrazu. Zde je to naše, myslíme nás všech. Národní tvorba, částečně centralizovaná a forma samospráv a radových živobytí a nastává spojení Evropy ve svaz slaviansko-árijských svobodných rodů. Odraz 1. listopad 1991 dle zákona 424 z roku 1991 odrazit se a tvořit, měnit, zlepšovat, zdokonalovat je čas dání míru celému světu. Žádný občan a občanství. To je celosvětová forma kontroly všech člověků ve vojenském konceptu. My jsme přeživší potomci národů Československa a tvoříme formu člověk. Ás jesmí, žijící, tvořící a budující na zemi. Národní spolužití člověků. Vše veřejně, žádná tajná spekulace a tajný výběr. Vše veřejně, každé jednání. Právní reforma, zjednodušení a odstranění nesmyslných zákonů po 1. listopadu 1991 a všech smluv a přechod a postupný přechod na kony. Snížení počtu lidí a agentur ve správě naší země. Zjednodušení. Žádný prodej dat. Omezená digitalizace. Bez politických stran a hnutí. Od spoda výběr odborníků, člověků, kteří rozumí svému řemeslu a umu. Zvedání hodnot pro naše národy a spolupráce s národy ostatními. Omezení digitalizace, digitálních plánů a virtuálních snah a my to dáváme do stavu skutečného života. Žádné zastrašování válečnými štváči a konec křivd minulých. Přijímáme jen dobré skutky dob minulých a začátek spolupráce a národních dohod. Žádné odškodnění, kompenzace a reparace. Žádné další mezikorporátní finanční spekulace. Ale narovnání křivd. Hej, dobře.
Ale tím to u nás končí, jak ty říkáš. U nás to končí, samozřejmě. U nás to končí, ty jsi to takhle říkal, že jo. Konec exekucí a odlužení všech. Naše koruna československá, bez napojení na MMF a další soukromé společnosti. Práce na Svazu slavensko-arijských svobodných rodů, jako příklad dáváme to V4, to se mohlo dále rozvíjet, že jo, ale oni to samozřejmě stopnou, protože vše, co fungují, tak stopují. A další evropské země. Tvoření zdravé společnosti bez napojení na kapitalistické fiktivní mechanismy chamtivosti, soutěživosti a vítězství. Naše společnost je tvořena na radosti ze života, zdraví, sportu, výuky národních myšlenek a tvoření pro rody a naše národy. Na mírovém spolužití všech člověků. Naše společnost je založena na národním spolužití člověků se všemi ostatními národy. Bez soutěživosti a nabývání pocitu chci být milionář, tvorba podílových výsledků pro celek. Z toho vyplývá hojnost pro všechny. Dostatek pro všechny a tvorba klidu všech národů. Vše stavíme tak, aby jsme měli čas na rodiny a přátelé, protože doposud to tak nebylo. Aby maminky s malými dětmi mohly zůstat se svými potomky doma. Znovu obnovení rodových zvyků a radostné soužití v každé rodině, rodě, národě a pokolení. O postarání se o naše maminky, tatínky, babičky a dědy a v úctě ke všem našim předkům. Jdeme mimo tvrdý kapitalistický fiktivní tržní mechanismus a ekonomismus. Bankovní kartel zrušen, banky jen pracují pro transakce podílových výsledků všem našim člověkům. Tohle vše bude dělat naše banka národní československá. Rovný systém, takový, aby se odstranili domovy jak dětské, tak i starších člověků. Zrušení sociálního biznesu, jako je to teď, k tomu se ještě dostaneme. Zrušení politického biznesu, politické strany hnutí a lobbingu. Zrušení sportovního biznesu. Ty politické strany a hnutí budou tak, jak to má být, budou odděleny od státní správy. To znamená, budou odděleny, nebudou mít žádnou moc, budou na úrovni šachových kroužků, folklorních kroužků a tak dále. Nebudeme je rušit, ale nebudou mít přístup do voleb. Ti, kteří se podíleli 33 let na propagaci politických stran, politických voleb, budou mít tuto činnost zakázanou. Budou pouze poradními hlasy. Budou nám ukazovat tu, jak bych to řekl, tu špatnou zkušenost. Budou proto, aby ukázali tu špatnou zkušenost, kterou tady podporovali, kterou tady živili toho parazita. Budou nám ukazovat ty chyby, kterých jsme se tím, že jsme se nezabývali touto věcí, tak nám budou ukazovat ty chyby, kterých se dopustili. No a budou mít co dělat s tím odčiněním toho všeho, co napáchali. Zrušení sportovního biznisu, to znamená žádný prodej hráčů, sport jen pro radost, ní vítězství. Ten, kdo v něčem vyniká, učí druhé. Není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Žádné tajné spolky, končí nadřazenost. Hlavní úkol, klid národů, obnova přírody a přírodního žití. Velmi důkladná kontrola ve zdravotnictví a kontrola vakcín. Zpět k přírodě a přírodním výrobkům. Navrácení československých norem, jak potravinářských, to znamená těch živin a řemeslných. Žádná soukromá média, ale živé propagandistické soukromé spolky. Vše dáno pro blaho člověka, rodu a národu.
Myšlenka první. Ukončení korporátního uspořádání a narovnání životních podmínek člověku. Když si vezmete tužku a papír, tak vám tam teďko budeme ukazovat, na které další myšlenky navazuje ta první myšlenka národního pohybu mimo ně. Takže když si vezmete tužku a papír, tak si tam můžete dopsat ty myšlenky, které navazují na ty body. A může to být, ale ještě můžou i doplňovat a tak dále, protože samozřejmě musíme říci teda totiž, ono totiž ta každá ta myšlenka je propojená jako kdyby dohromady s tou každou myšlenkou, že jo? Protože ta každá myšlenka má v sobě ten určitý díl, to vlastně té tvorby, co tam je. Toho celku. Ale my jsme toho celku, přesně tak. Ale co jsme chtěli ukázat jenom, s čím ta každá myšlenka tak nějak jako přímo souvisí. Jo? Jinak 17 myšlenek národního pohybu je tak propracovaný, že ta každá myšlenka je tak nějak jako s těmi dalšími, protože když ta jedna vypadne, tak už to tam jako není ten celek a už by to neměl ten... Už tam nebude ta ucelenost. Už tam nebude ta ucelenost, určitě. Takže tady je to sice ty první dvě, máme tak trošku jako podobné, ale je to okamžitá podpora finanční, pracovní a v oblasti bydlení. Jo? Takže tady nám to vycházelo, že je to spojené s tou myšlenkou 9, 12 a 17. To znamená, myšlenka 9 je to znárodnění všech bank a institucí, které pracují s národní měnou, ukončení zahraničních společností na našem území. To znamená, že je to ta okamžitá podpora finanční, protože samozřejmě ty změny budou i v těch bankách, že jo, i tady v tomhletom, protože už tam nebude žádné, já jsem to potom ještě dál rozpracovala, už tam nebude to žádné zatížení tady toho. To znamená, že končí exekuce, končí dluhy, končí hypotéky a tak dále a tak dále. Ano, já jsem to tady ještě trošku více rozšířila, ale abychom tomu ještě všichni jako tak nějak rozuměli, tak jde nám hlavně o to, že dá se na tom pracovat. My dáváme ten začátek, já bych to řekla, takové ty podněty k tomu a na to bychom měli teda aby se nám nastartovalo to vědomí s tím podvědomím, co skutečně je život a jak ten život skutečně chceme prožívat. Že to není o tom jít do práce, z práce domů, umýt, najíst, vykoupat a spát a zase ráno do práce a zase a jenom platit a tak dále a tak dále. Že ty podíly, který si tady vzali, ty šlechtici, ty novodobí šlechtici a tak dále, že ty podíly, které nám sebrali, o které se s náma nepodělili, takže tyhle ty podíly už mít nebudou. Hej, to je ten základ. Jo? Tak. Takže tady v tomhletom prvním bodě ta okamžitá podpora finanční, to znamená banky, oddlužnění všech, to znamená žádné půjčky, takže žádné finanční zatížení, žádné spekulace na burzách a obchodování na fiktivním trhu, změna trhu, to znamená ekonomiky, to znamená ekonomika, to je, dejme tomu, takhle si to nastavili, pak jsem si udělala takový, to ještě rozebereme v té ekonomice a vůbec ve tvorbě toho systému, který tady nastavili od roku 1918. A my jsme tu ekonomiku změnili na tu tvorbu podílových výsledků. To znamená, je to nějaká šetrná, ale určitě ne pro ně, ale spíš takové ta šetrnost a ubírání nám toho blaha. Takže práce na podílech všech. Práce, tvorba, teda tu jsem nazvala tvorba, jsme nazvali tvorbou, že jo, na 4 hodiny a 4 dny v týdnu. To znamená v té oblasti i bydlení. Takže bydlení, žádná platba nájmu, protože skončí realitní společnosti a ty jejich spekulace.
Jo? A pak tady máme část pracovní, to znamená podpora rodinných družstev a družstvech národních, ale ní pro zisk, žádný ten kapitalistický chamtivý mechanismus, žádná soutěživost, ale spolupráce a vývoj jen pro blaho člověku. To je vlastně ta 12. Jo? To je ta 9, takže tam byl ta finanční část, že nebudou zatíženi těmi půjčkami a tak dále a i tak si mohou plnit ty svoje přání. 12. podpora veškerého snažení a tvorby života člověků. To znamená, to soužití, souručenství je základem našeho života, národní spolužití člověků, včetně podpory rodinných a národních podniků. Takže tohle je tak nějak namířeno na tu 12. Představte si, že máte rodinný podnik a budete přibírat, jak se říká v uvozovkách, byste byli zvyklí přibírat zaměstnance, ale vy budete přibírat podílníky, to znamená všichni, ten zaměstnanecký poměr se změní na poměr podílů. Hej? To znamená, bude to jakoby podílová práce. To znamená, nebude to zaměstnanec, ale bude tvořit ten podíl u vás v tom rodinném podniku, bude tvořit ten podíl. Bude vytvářet ten podíl pro celou državu. Tak, přesně tak to je. Ano, a pak tady máme to propojení na myšlenku 17. To znamená život rodiny bez nutnosti půjček. Ano, to jsme tam už řekli. Bude to vysoká úroveň života a podíl z těch plodů naší země. Ta péče o zdraví zdarma, školství, ty rodová centra, městská hromadná doprava samozřejmě taky zdarma, zrušení plateb nájmu, to jsme tam říkali, vyplata měsíčního podílu z plodu naší společné tvorby a každý listopad na konci roku dorovnání podílu. Zrušení daní a jen příspěvek na chod državy. Ukončen sociální biznis a jeho experimenty a končí realitní podnikání. Život, jaký vždy měl být. Takže abychom věděli, ano, k tomu sociálnímu a k tomu ekonomickému systému se ještě dostaneme, protože víme, že ten politický, že jo, ta politická komunita, to byl taky ten jejich jistý biznis a tak stejně je to i s tím sociálním zabezpečením. Kde vlastně, musím říct, dát takovou vsuvku právě proto, že si řekl Država Čechoslovakia, to Československo do třetice Država Čechoslovakia, aby jsme nešli právě proto znovu do toho Československa, protože právě ten Social Security Act z roku 1935 v US byl schválen a tam vlastně byl i připsán bylo připsáno i to Československo. Takže tady v tomhletom to byly 2 takové jako nastavení, to vám později ještě tady dáme na vědomí, to stavění toho systému, protože my jdeme do té úplné podstaty, to znamená nejdůležitější, co je, tak systém ten ekonomický, který nastavili a pak samozřejmě ten sociální a politický, protože politická komunita to je politický biznis, sociální tohleto za bez pečení, to je bez té péče, je taky biznis, no a samozřejmě ekonomika taky biznis, ale nic z toho není pro blaho člověka. Takže v té myšlence první, ten bod druhý, okamžitá podpora mladých rodin. Ano, přesně tak to je taky, to se taky tak nějak zaměřuje na tu myšlenku 9, 12, 17, ono to je vlastně, v podstatě se to prolíná těch mladých rodin a tady jenom jsem si dala takovou poznámku, že v tomhletom ta podpora těch mladých rodin bude
hlavně i o té naší rodové půdě, že jo, protože ta mladá rodina začínající. Kdo bude mít zájem, tak bude probíhat i pozemková reforma, to znamená, že kdo bude mít zájem o pozemek, aby mohl drobně hospodařit, to znamená slepice, kozička, mlíko a tak dále. Takže tyhle ty věci, aby se stejně tak jako se v určitém okamžiku se všude dělaly ty zahrádkářské kolonie, aby každý měl tu jahodu, aby každý měl třeba tu meruňku, nebo tu jabloň, nebo hrušku, nebo ořechy a tak dále. Tak tyhle ty věci pak nemusí být někde na krámě, protože si je můžete společně vyměňovat, směňovat. Když má někdo 6 jabloní, tak to bude mít takovýhle boule za ušima, než je konzumuje, takže je vymění s někým, se sousedem za hrušku a tak dále. Takže tyhle ty věci... Takže tohle se bude rozšiřovat. To se bude rozšiřovat, to je zájem, to je vlastně ten zájem, aby ty lidi, aby ti člověci měli ten zájem k té přírodě, k tomu je i kompostování a tak dále. K tomu je i ta biomasa. Takže kolik věcí přeci znali. Oni věděli, proč byly suché záchody, oni věděli, proč měli tyhle ty věci dělané mimo domov a tak dále. To spohodlnění, jak se říká, a tak dále. No, jak jsme se stali tak lenivými, že jo? Jak jsme se stali tak lenivými, ale ti naši předci to měli už jako absolutně probádané. Nebudeme se bavit o těch dalších před námi, jo, protože do těch dějin nevidíme, jak to je. My jdeme od toho roku 1918 a tak dále. Takže jistě, ano, takže tohle to bude ta, jak bych to říkala, ten návrat. A bude to i návrat na ty vesnice. Jo? Kde v těch městech už dneska se v těch městech nedá žít. Hej? Takže to bude návrat na vesnice a podpora vesnic k tomu, aby měli větší objem, když to řeknu, člověků ve svém okolí, protože to bude ta změna. To znamená odliv lidí z těch měst právě na ty vesnice a právě ta družba a tyhle ty věci, které jsme tady měli. Tak, takže tvoříme vlastně vše naopak, než co nám tak nějak dává ta politická komunita. Ano, tak oni to chtěli úplně naopak, přesně tak, protože tam rušili ty vesnice, jo, dělali hlavně ty města a teď už víme proč. Naši předci věděli, proč nepřekročují kvóty 10 000, protože nad 10 000 už je to ta anonymita, už je tam ten zločin a tyhle ty věci. Zatímco do 10 000 jste schopní si to město, tu vesnici řídit tak, aby se každý znal s každým. Hej? Když tam žijete od toho přijítí na svět, tak znáte všechny kolem sebe a to je ten základ. Jo? Že tento základ je tou pevnou vesnicí a to je to od té vesnice, od pevné vesnice, od prosperující nebo když bych to řekl, od účinné a činné vesnice se odvíjí účinný a činný národ. To je ten základ. To jsi řekla hezky, no. Samozřejmě se vyvíjet a rozvíjet dále, ale ne ve směru toho biznisu a co nám tady předkládají, tak samozřejmě i ty bezdrátové technologie, tohle to všechno jedno s druhým, že jo, samozřejmě. Přesně tak, takže no, tak já si myslím, že nám to docela poničila ta naše lenivost, takhle, ale myslím ten směr, který nám předávali, ten nebyl dobrý a my jsme ale teď udělali tu odbočku. My jsme udělali odbočku a jdeme domů. Hej. My jdeme domů, přesně tak. Takže bod 3, tady v té myšlence číslo 1, pozemkové změny. Zákaz vlastnictví ve formě obchodování. Forma sdílení pro naše. Takže tady jsme našli nějaký ten
směr podobný, jako samozřejmě tady mám 5, 8 a 15. To znamená, pozemkové změny jistě, tam to musí být, a to zákaz vlastnictví ve formě obchodování není to, že tam je hlavně postaveno na těch rodových vašich, jak bych to řekla, rodových vašich kořenů. Prosím? Kořenů. No, těch kořenů, ale taky těch vašich výtvorů. To znamená, když to bylo tvořeno pro váš rod a tak dále, tak je to, vy to přenecháváte samozřejmě pořád dál svému rodu. Tady ten zákaz ve formě obchodování bylo to, že tady vlastně to vlastnictví, že se naskupilo to, že tady nějaká prostě korporace, která měla ty peníze na to, se skoupila cokoliv a pak jak bych to řekla, stěžovala život těm ostatním člověkům a dělala si, co chtěla a hlavně jim šlo o ten zisk. Takže takhle je to myšleno. A tady ano, samozřejmě v té trojce. Takže zrušení lživých a zavádějících reklam, a to jsme chtěli tak nějak podotknout, protože to všechno s tím taky souvisí, že jo? Tady v těch věcech. Tak dobře víte, že jste byli svědky toho, jak se po vakcínaci prodlužujou řasy, prodlužujou nohy, rostou větší prsa a tak dále. Tak takovýhle reklamy si člověk, ten, kdo by je odvysílal v dnešní době nebo v té naší době, tak by byl ukončen, jo, a tak dále. To znamená, byl by ten pořad, to odvětví té televize a tak dále. To jsou ty podprahové a šílené, no ten, kdo to dnes vymýšlí, tak opravdu to není, to je bez komentáře. Dobře, tak forma sdílení pro naše. Takže tady je to 5, 8, 15, takže ta 5 samozřejmě ano, lživé reklamy a tak dále. A myšlenka 8, veškeré přírodní plody a rosty, nerosty patří všem člověkům. A z toho vyplývá, že vlastně je i ten podíl pro všechny. Tak, přesně tak. A je to hlavně i o těch pozemkových změnách. A to je ta myšlenka 8, protože vše, co lze vyhlásit za přírodní plody země, je patřící všem člověkům zde žijícím a v širším slova smyslu všem člověkům světa. Hej. Vše. Takže teď víte, kudy se budou tak nějak ubírat ty pozemkové změny. Tady se už žádná půda prodávat nebude a celkově na celé naší zemi jsme tady od toho, aby jsme to tady měli ve správě, ale nejenom ve správě, ale v dobré správě ke všem. To znamená i k tomu vztahu jako člověku tak, a i samozřejmě k té přírodě. Takže ano, tak to byla myšlenka 8 a pak je to napojení na myšlenku 15. To znamená, vracíme zemědělství do stavu, v něm se rozvíjí družstva, národní a rodinné spojení. Současný stav otrockého vazalství okamžitě končí. Takže to je ta forma sdílení. Někde jsem viděl, že nějaké družstvo, zemědělské družstvo, konečně jakože utvořilo kruh. To znamená od toho pěstování po sklizeň a prodej ve svý prodejně, jo? Včetně i výrobků, jo? To znamená z mlíka jako sýry a tak dále ve své prodejně. Tohle je vlastně klíčem pro každou vesnici. Hej? To je klíčem pro každou vesnici. V každé vesnici nebo v každém městě, kde je dneska Lidl, kde tam je Albert, kde tam je Penny a Billa a tak dále, to budou prostory pro jarmarky, kde si budete vyměňovat, hej, zdarma, ani to nebude za poplatek, bude to zdarma, si budete vyměňovat tyhle
to vypěstované, tu zeleninu a tak dále. Jo? Takže to jsou ty věci, aby ta každá vesnice byla soběstačná. Nejenom, že jedno družstvo, zemědělské družstvo, jedno konečně po 33 letech, jo, když jsme to měli před 30 lety, tak po 30 letech konečně zase jedno družstvo utvořilo celistvý ten kruh, takže to bude ve všech vesnicích. Každá vesnice by měla být soběstačná a ty přebytky, ty by se měly vlastně, když to řeknu, potom přeposílat, směňovat a tak dále, aby to bylo vidět. No jistě, ale když si třeba představím, což je, myslím, hezký obraz, když v nějaké obci bude restaurace, tak oni si vlastně za ten poplatek taky mohou, jo, a vlastně vařit a využívat, jo, protože vím, že to takhle funguje to v těch ostatních zemích a úplně jinak to chutná. Musím říct, že to vlastně v tom prostoru, kde je ta restaurace a odebírá vlastně tady od těchhletěch a vaří z těchhletěch vlastně, bych to řekla, plodů, tak to je situace, jak bych řekla, oni říkají v Americe win-win, ale já bych řekla dobro. Dobro pro každého. To je situace dobro. Jo, protože oni používají win-win, to je jako vítězství, ale to už není pro nás samozřejmě, takže my to můžeme změnit na situace dobro. Dobro na každou stranu, bych řekla. Hej. Takže to je bod 3. Jdeme k bodě 4. Rodové potřeby a pro naše rody. No, tak tady to je 8, 9, 11, 12, 14, 15, 16 i 17. Takže tady je to propojení opravdu velké, protože je to takové rozšířenější a všeobecné. Takže 8, ano, tak 8. Veškeré přírodní plody a rosty, nerosty patří všem člověkům. Dále. Převedení, ano, znárodnění všech bank a institucí, které pracují s národní měnou, ukončení zahraničních společností na našem území a ještě tam dodáme samozřejmě konec těchto jejich spekulací. Pak tady je 11. Tvorba konů a pravidel. Ano, tady je to zahrnuto, protože tady tomuhle právnímu systému nerozumí už skoro nikdo, takže to se musí zjednodušit, takže tvorba konů a pravidel, ale tak, aby tomu rozuměli všichni. To znamená, včera jsme právě říkali ta jota. Nejdřív jota, potom ota, nejdřív poznat a pak si vybírat. Tak, právě proto se tvoří ten chaos, právě proto je to tady, protože podepisujeme anebo souhlasíme s něčím, čemu vůbec nerozumíme. Prosím, berme to všeobecně. Jo? Ne, abyste si to brali nějak každý sám na sebe, myslím na tom všeobecném měřítku. To znamená, je tady první ta dohoda člověků, pochopitelně, je udělaná tak, ta dohoda člověku, aby tomu rozuměl každý, je velmi jednoduchá a myslím, že tam jsou značné věci, kde tomu musí rozumět úplně všichni. Zatím vše od 1. listopadu 1991 neplatné, než nastanou další kroky, posuny a dohody. To znamená, to už je ta společná práce nás všech. Současný právní systém a další paskvil je okamžitě zastaven do doby, dokud nebudou vypracovány prováděcí kony tak, aby to vyhovovalo všem. Takže tady je to je ta 11. 12. samozřejmě podpora veškerého snažení a tvorby života člověku. Ano, to už jsme probrali. To navazuje i na tu 4hodinovou pracovní dobu, protože pakliže se vesnice rozhodne, že budou stavět domky pro nově příchozí, pro nové rodiny, pro začínající rodiny na základě pozemkové reformy a tak dále, tak ta 4hodinová pracovní doba pro tesaře, pro zedníky, pro inštalatéry, pro elektrikáře,
bude odpracovávána právě v těchto prostorách. Jo? To znamená, že v tom prostoru, kde ty lidi žijou, budou elektrikáři a budou moci pracovat právě třeba na domu svého syna, své dcery, kteří zakládají rodiny, to znamená, kteří zakládají ty rody a pokračují. Takže jim tímto způsobem v těch 4 hodinách bude pomoženo všemi námi, aby měli ta hnízdečka, aby měli tu možnost zakládat ty rodiny. Ne až ve 40 nebo v 45, ale tak, jak jsme byli zvyklí my, to znamená v tom věku 19 až 21, kdy jsme my zakládali ty rodiny, protože k tomu byl ten prostor. A to si řekl velmi hezky, protože když ten rod je v pořádku, tak vlastně celé kvete národy, a rozrůstá se. Tak celé národy jsou v pořádku. Hej. Přesně tak, to je ten klíč. Hej. Takže 14. Zdravotnictví vrátit člověku, no myslím spíš tu péče o zdraví vrátit člověku. Tam se může projevit, když to řeknu, dnešní ezoterika, hej, v tom dobrém pojetí, to znamená to sebepoznávání těla, to sebesportování a tak dále. Jo? To znamená, tam se může projevit ta ezoterika, aby jsme to neříkali, že ta ezoterika je špatná, hej? Ale aby jsme dokázali využít i té ezoteriky právě v tomhletom směru, aby se ty, když to řeknu, mladí lidé dozvěděli, hej? Že myšlenky tvoří a tak dále, že vlastně že tady je 75% placebo, to znamená tvorba mozku, sebeuzdravování a tak dále, aby jsme se to učili odmala. Stejně tak s tím souvisí, že zuby nám porostou 3. i 4., protože na 144 let, když to vezmete, máme 3, 4 zuby. Takže aby tyhle ty myšlenky šly k těm dětem od malička, aby se tvořilo to naše vědomí, protože ta zemля se k tomu přizpůsobí. Ano, přesně tak. A je potřeba taky právě u těch nejmenších človíčků. A to jsme chtěli říct malou vsuvku pro všechny maminky a tatínky, kteří se chystáte, anebo už máte ty malinké človíčky, tak vy jste vlastně to pokračování toho všeho, toho dobra na této zemi a hlavně toho našeho. To znamená i to písmo, i ta obrazu. To, že vás zblbli, že musíte chodit do práce, musíte platit hypotéky a tak dále. Tohleto zblbnutí byla i naše. To je i naše vina, že jsme umožnili to dojít až tak daleko, kdy i my jsme zjistili, že se nám v 15 letech domů vrací cizí člověk a ne naše dítě, který jsme vychovávali v tom dobru, které jsme měli vlastně jakoby ukázaný, že to je to dobrý. Hej? Takže s tím vědomím, že i my jsme měli ty chyby při tom vzdělávání našich dětí, že jsme chodili do té práce, aby to dítě se mělo líp, tak anglický jazyk a německý jazyk, jenom ne ten náš, rozvoj toho našeho obrazového písma. Takže to jsou všechno ty změny, které budeme ukazovat všem. To znamená, ani tady se budeme bavit i o té povinné školní docházce. Jo? Že ta povinná školní docházka bude trošku jiná než doposud, protože od Marie Terezie je to jezuitská docházka, to znamená, jsou to komenského školy, které vlastně, nebo jezuitské školy komenského typu, takže to bude zcela něco odlišného. Hej? Jezuitská výuka komenského stylem. Jo? To znamená fyzické tresty a tak dále. Dneska vám řeknou, že nemůžete dát dítěti ani pohlavek, ale ve škole vám to dítě seřezali jak žito. Jo? Takže to jsou ty věci, které vlastně budeme... To je ta náprava toho všeho, co nám tady udělali. A naopak
Očekáváme právě pomoc od těch ezoteriků, kteří studovali v zahraničí a přinesli nám sem vlastně ty jógy, to cvičení a tyhle ty věci, aby to využili právě k obrazu našemu, protože ve všem, co jsem kdo přinesl z toho celého světa, je ten základ náš. Protože tady jsme žili v prostoru, na této zemi, jsme žili v tom prostoru jednoho ducha. Ne Boha, ale jednoho ducha. Tady byl slaviansko-árijský duch, soužití s přírodou a s naší zemí tak, že jsme věděli, že myšlenky tvoří. To je to, co ten parazit tady udělal, přetvořil do té Goebbelsoviny, kde 1000krát opakovaná lež se stává pravdou. Napravování světovnímání je těžká práce. Ano, proto začínáme u sebe doma, proto nekoukáme do zahraničí, proto nás už to zahraničí, jak se říká, už nám to netrhá žíly. Tak takhle, určitě nás to zajímá. Beru to tak, že ty programy, které oni tam rozjíždějí, to, co se děje, ano, víme, že v Polsku je nový prezident a tak dále, víme, že měl projev, dobrý projev, který poté namířil do toho Boha, hej, a do toho, jak se říká, do těch... No, když máš běhavku, tak máš tu sra. No, jasně. No, tak do toho, do té sra, hej, tak tam to zatáh, protože to je vždycky kus dobrého, kdy už si říkáte konečně něco dobrého a pak je to ta šipka přesně tam, kam to udělal ten polský prezident. Tak, přesně tak, takže jo, můžu pokračovat. Ano. Takže to je ta 14, takže to zdraví vrátí člověku a nadále je chápano jako služba člověkům. To znamená vše i bezplatně a tak dále. Takže pak je to propojené s bodem 15. Ono berte to bezplatně, ale je to tak, že každý ten člověk odvede ty 4 hodiny práce pro tu společnost a za to bude dostávat ten podíl v hodnotě 85 000 korun na tu hlavu. Hej? Takže si to spočítejte i v dnešní době, kdyby všechny ceny jsme teď udělali, zamrazili všechny ceny, tak za 4 hodiny práce budete dostávat těch 85 000 korun toho podílu celého Československa. Hej? Takže to není, jako, že to děláte zadarmo. Jo? Ono to vypadá, jako že se to dělá zadarmo, ale je to právě, že za ty 4 hodiny odvedené, jo? To znamená 4 hodiny můžou ezoterici ukazovat to dobré, to naše dobré, hej? Které mají potvrzené, když to řeknu jakoby z toho zahraničí, hej? Že i tam se dostali, naše. Že to je naše, tak za ty 4 hodiny denně po dobu 4 dnů budou dostávat vlastně ten podíl, takže nebude to zadarmo, ale bude to právě za tyhle ty podíly, které, ono by to tak jako nevyznělo, že všechno bude zadarmo, ale budete dostávat ty podíly, takže nebudete potřebovat chodit na přesčasy, hej, budete si moci užít té rodiny a žít. To je ten užívat a žít. No přesně tak, protože ta společnost musí nějakým způsobem taky, jak bych to řekla, jestvovat nějak a tak dále, protože zaštítí to celé blaho, to znamená, ať je to i to, jak jsme teď se bavili, péče o zdraví, ať je to třeba další nějaká, bych řekla, skupiny vývojářů a rozvojářů toho, že tady ta technologie bude třeba úplně jiná. Půjde to k tomu, že potom všichni zjistíme, že tu technologii stejně ani nepotřebujeme a tak dále, protože teď to vede k otřesné robotizaci, takže tenhle ten směr určitě ne. Takže 15, ano, napojení 15. Takže tady rodové potřeby a pro naše rody. Takže to znamená i to zemědělství. Ano, samozřejmě je to propojené i s tím zemědělstvím. Je to propojené i, jak jsme si teď i před chvilkou, ty jsi to řekl, změna školství, to znamená ty rodová centra. Takže bude to úplně jiné. Ten svět se mění, ano.
ale změní se ve směru, který budete vy a my všichni chtít. Ono to bude i v té docházce. Jo? Zapomeňte na to, že děti budou v 7 hodin stávat, aby byly v 8 hodin ve škole a tak dále. Bude to na 9., 10. hodinu. Hej? Aby tam byl ten klid, aby tam byla ta snídaně, aby tam bylo to setkání se s tím tatínkem, s maminkou u jednoho stolu a tak dále. Jo? Nebude to takový to ráno vstánu, vyčistit zuby, oblíknout a hurá do školy. Jo? Tašku, a nebo do školky to nebo bylo do školky, více trýznivé. A tak dále. Jo? Takže tyhle ty věci budou v tom klidu a v tom poklidném jednání. Jo? Takže to bude v tom klidu. Ne, že budete v 7 hodin, nebo když má být dítě od 7:30 ve škole, takže v 7 hodin, v 6 hodin maminky budou stávat a tyhle ty věci a tak dále. Jo? Takže všechno do toho klidného chodu. Tak a ještě je to propojené, to poslední teda s tou myšlenkou 17, ale tak to je pochopitelné. Hej. Takže tady je to všechno tvorba podílových výsledků v národním spolužití člověku a nastává stav hojnosti a pro všechny. Tak dále. Já se omlouvám, mě to tady je. Kódy. Tak. Jo, poskytnutí půdy všem, kdo projeví zájem. Ano, tak to už jsme samozřejmě, to už jsme probrali a to je napojené na myšlenku 12, 15 a 17. No, k tomu už není třeba se nějak vyjadřovat. Že? Bod 6. Vznik národních a rodových družstev. Ano, tak to je napojení na myšlenku 5, 9, 12 a 15. Jo, to si myslím, že tady jsme taky dostatečně probrali. Vznik národních a rodových družstev, to nám je jasné. Takže tam je to i, jak jsem to říkal, takže budete-li mít, já nevím, třeba paličkování, umí to dcera, umí to dcerka, umí to druhá dcerka, umí to maminka, umí to babička. Budete jich tam chtít nové mladé ruce a tak dále, tak to bude tím podílem. Jo? To znamená, budou tady i ta malá, jo? Dám příklad, nebude tady v těch věcech, teď neuděláme hnedka Armabeton, hej, jako byl Armabeton a měl Armabeton své učiliště a tak dále, takže to bude právě na těch malých dílnách, na těch malých družstev, na těch rodinných družstev, kdy to rodinné družstvo si vybere a dá možnost mladému inštalatérovi, kterýho si vezmou do učení a tak dále, aby bylo to pokračování, aby jsme měli možnost vlastně toho rozvoje, právě té zručnosti, jak se říká, zlaté české ručičky. Jo? Takže všechny tyhle věci právě v tom vzniku těch národních, hej, a rodových družstev. Jo? To je to nejvíc. Jo? Budete mít na každý vesnici tesaře, truhláře, hej, pokrejvače a tak dále, protože to bude vyučovat ten pokrejvač, ten inštalatér, ten topenář. Jo? Znovu se budeme vracet k samotížnému vytápění. Jo? Znovu budeme tady dělat ty tvorby těch kotlů, které budou právě na té samotíži a takové ty věci, které jsou třeba zrovna v tom topenářském odvětví, který se tady totálně zrušilo na tyhle ty kaničky, No, já si myslím, ale že existují ještě třeba i jiné, samozřejmě i jiné. A budeme bádat i o té volné energii, hej, kde si uděláte ten krb a on vám bude topit sám. Přesně tak, těch možností je tady nespočet. Tak, ano, 7. Vývoj a rozvoj vzdělání zdarma a celoživotně. Takže napojení na myšlenku 16 a 17. Ano, tak to je všem jasný. Takže tady je i velký jas v nauce o našem, nauka, to jsem asi, bych to řekla, výuka o našem obrazovém písmu našich předků,
obnovení té obrazu schopnosti a vnímání člověka a vědomí našich slaviansko-arijských kořenů a to národní cítění. A tím, že je to celoživotně, tak to bude právě i to, že budeme najíždět vlastně na to, že jednak s těmi dětmi tam můžou chodit i tatínkové a maminky, protože i to dítě vám ukáže v tom napojení, který má, že vám dokáže pomoci i v tom uvědomění si, ať jsou to runy, ať je to staroslovenština a tak dále, že i ty děti, že to nebudou jenom ty vybrané indigovy děti, ale že každému tomu dítěti dáme tu možnost, aby se projevil v tom, v čem umí, v čem je jedinečný, než to, že neumíš tohle za 5, neumíš tohle za 5, nebo říkal jsi tohle za 5, ale že budeme v těch dětech právě vytvářet tu schopnost, která to dítě baví, co ho baví, k čemu to dítě tady je, proč tady to díťátko je a tak dále. Takže ty naši synové a dcery. To tam zrovna píšeme, protože to je to obnovení schopnosti člověků, to povědomí a to vědomí silné mysli a tvořící schopnosti. Tak. A myslím, že bychom se od těch malých človíčků měli hodně učit. Tak ano, tak to je i to vzdělání zdarma a celoživotně, to znamená pro všechny, že jo, pro všechny, to se řekl krásně. 8. Pracovní vztah, podílnictví, partnerská forma, rodinná družstva, národní družstva. Tam je napojení na bod 8, to znamená veškeré přírodní plody, rostliny, nerosty patří všem člověkům. Potom tady 11, bod 11, ano, samozřejmě tvorba konů a pravidel, tak pochopitelně, a na bod 12. To znamená podpora veškerého snažení a tvorby života člověků. Takže vidíte, že se to kolem toho rodu, těch rodčin, rodů, matek, otců, synů a dcer, že to je takový ten základ. Vždycky je to ten základ. Jo? To je ten základ toho našeho cílevědomého tvoření toho prostoru Država Čechoslovakia. To je ten základ. Tomuto rozvoji, vývoji a narovnání všech těch vykloubenin, který tady s náma, s našimi otci i matkami, i babičkami, i dědečkami učinili, tak to bude to narovnání, protože teď to bude po našemu. Ne po jejich, ale po našemu. Abych řekla, ani od nich, ani od nich. Po našemu. Ani východ, ani západ. Tak. Jsme to my, kdo dá ten novej jas a směr celému světu. To znamená, ten vývoj půjde od nás. Od nás si to budou brát do celého světa. Tak, bod 9. Svoboda myšlení a vyjádření se. Jen nesouhlas nestačí. Je třeba dání lepšího řešení. A tady jsme to viděli na napojení 2, myšlenky číslo 2. To znamená změna způsobu voleb. Je to výběr člověků ze spoda. To znamená, to je to zrušení všech římských vládních forem a nastavení řízení naší země. Pak tady máme 3, to znamená, ano, striktní oddělení konné, výkonné a soudní moci od sebe navzájem. A tam je ta absolutně výborná myšlenka toho zjednodušení, toho prav v těch konech. To znamená, vytvoří se 100 až 200 základních konů, které se může naučit a zvládnout každý. My už víme, že to bude 144. Skvělá volba, bych řekla. Skvělý výběr. Skvělý výběr. Tak a 4, to znamená napojení i na 4, tak odvolatelnost všech vybraných člověků do 5 pracovních dnů a to kdykoliv v jejich práci. Tak, to je i za těma myšlenkama je další taková ta jedna
největší myšlenka a to je, že veškeré výběry, veškerá jednání všech těchto, ať to budou konné výbory, ať to bude rada državy, nebo děržaví, ať to bude rada děržaví, ať to bude rada děržavy, tak všechna tato jednání budou veřejná, všechny výběry budou veřejný a všechny ty věci uvidíte, jak se říká, v přímém přenosu. A budete-li mít jakoukoliv, když to řeknu, pochybnost, tak protože budete mít tu plachtu ve vaší vesnici a v té vaší vesnici jste si vybrali 130 z 500, jste si vybrali toho dotyčného, tak si ho z těch 130 polovina, nadpoloviční většina přivolá zpátky, aby vám vysvětlil to, čemu nerozumíte, proč činí tak, jak činí a tak dále. A když se vám nebude líbit ta jeho práce, tak ho vyměníte, protože pondělí vám bude vysvětlovat, v úterý vám to bude vysvětlovat, ve středu a jestliže vám ve čtvrtek to nevysvětlí tak, abyste přestali mít ty pochyby, tak ho vyměníte novým. Hej? V pátek nastupuje na jeho místo nový, kterýho si vyberete v té vesnici. Ten dotyčný dál funguje v té vesnici, žádný stěhování do Prahy, hej, nebo do Brno, hej, nebo do Košic a tak dále. Žádný. Tam, kde žijete, tam budete, tam je ta vaše základní, tam je ten váš kořen. Žádný to stěhování národů kvůli tomu, abyste byli volitelní tamhle, nebo aby si vás vybrali tamhle. Nic takového. Tam, kde žijete, a když vás tam nikdo nezná, tak vás nikdo nebude ani vybírat. A to je právě to jsou ty věci, které se dneska dějou. Proto se jezdí, jak se říká, na briefingy do Prahy, hej, kde vás natočí televize, že jste byli v Praze, jo, a u vás na vesnici jste neznámej, jo, jste takovej, jak bych to řekl, taková šedá myš, proto jezdí se do Prahy, abyste se ukázali, aby se ty občanští aktivisty ukázali a pak hubky na politické kandidátky, jo, takže to jsou ty věci, které nebudou existovat, nebudou jestvovat. Ano, takže to máme bod 4 a bod 5, tak samozřejmě taky tady to zrušení té lživé reklamy ve všech jejich formách a zrušení toho lobbingu. A pak je to napojené i na myšlenku 6, to znamená ta stoupající, ano? Ono je to i lživá propaganda politického hnutí. To se můžete dneska koukat, jak se to děje. Hej? Takže tyhle ty věci tady nebudou. Jo? To jsou ty věci, že tady nebude žádná lživá ani propaganda politických stran a politických hnutí, protože to všechno smeteme ze stolu. No a samozřejmě i takhle... Spláchneme je do kanálu, kam patří. Ale živá samozřejmě i směrem k těmhletěm našim nejmenším nebo k té mladé generaci, protože tam, kde ještě nejsou zkušenosti, tam ještě není ten pevný ústoj a toho oni podprahově využívají. Já jsem si to prošel taky, když jsme kupovali celou sadu Johnson & Johnson a pak se nám malej oprudil a bylo vyřízeno. Ty zkušenosti, ano, přesně tak, dělali jsme všichni nějaké chyby, ale právě proto jsme tady, abychom to narovnali a napravili. Takže ano, ještě je tam napojení teda na tu myšlenku 6, to znamená stoupající odpovědnost úřadu je stoupající trestní odpovědnost. Dnes jim za to samozřejmě nic nehrozí, dnes si mohou dělat, co chtějí a tak dále, takže mají to dosti zabezpečené z toho jejich římského práva a tak dále, takže... To je přesně i to, že si tady udělali zákony, že vlastizrada a velezrada je po 30 letech promlčená, vražda je promlčená po 10 letech. Nikdy to není promlčený. Nikdy. Hej. Vražda, stejně tak jako vlastizrada a velezrada, nikdy není promlčená. Nikdy. Poslouchejte dobře. Nikdy.
Tak ano, to máme 9. K té 9 jsem si tady ještě napsala změna způsobu teda voleb, to znamená výběr člověku ze spora zrušení politických stran a hnutí. Ty jsi říkal ne zrušení, ale samozřejmě nebudou se podílet na řízení a správě naší země. Zájmový kroužek. Každý člověk má možnost dát ti dobrý návrh. Ano, ale to taky směřuje k tomu, že ta společnost musí, každý z nás, bychom měli na sobě pracovat. To znamená, když nebudete mít zájem, tak potom budete mít jenom, bych to řekla, tvář na to vaše plakání, ale to už svým způsobem bude pozdě, takže každý bychom měli mít ten zájem. Ještě je tam takový to jedno slůvko, který bude velice rychle vymazáno. Velice rychle vymazáno. A to je demokracie a právo. Jo? Právo a demokracie. To budou dvě takové slůvka, které za chvilku velice rychle vymažeme z paměti. Já jim dám demokracii otevřenou, přímou, jakoukoliv. Já jim dám demokracii. Takže to jsou ty věci, které budou vymazány z paměti. Zaneseme je do nějakých těch, jako co tady všechno bylo, protože to uchováme, aby jsme to viděli, aby jsme to mohli těm dětem ukazovat, ale bude to vymazáno z paměti. Tak, já bych jenom, ještě jsem si tady udělala nějaké poznámky i k tomu bodu 8, tak já to ještě teda dočtu. Sdílení a podílová tvorba, rosty a nerosty patří všem člověkům světa. Dobrá, rovná správa ve vztahu pracovním ke správě přírody a chování k ní. Ve všech směrech je dostatek nástrojů k žití a neničit jak vztahy, tak přírodu. Ten jiný směr ohleduplnosti. Doteď jsme jen koukali a důvěřovali korporátníkům a jejich nastavenému systému, který byl proti člověku a proti národům. Rovnost všech směrů. Tady zde mezi soutěživost a kapitalistické fiktivní zaměření na zisk. Zde je spolupráce a společná tvorba. Tak, takže to jsem chtěla dočíst k tomu 8. bodu a teď jsme, 10. Vždy jednat ve smíru. Tam je i tam jsou i další rozpracované věci, jako je, když budete si vybírat, co budete na té vesnici dělat, jakým způsobem bude ta vesnice fungovat a tak dále, tak se můžete dohodnout, že máte tady třeba, protože jsme se vyjadřovali právě vždycky v tom souladu, v tom jednom duchu, v tom jednom hlasu. Takže, jak se říká, když máte říct, jako to se mi nelíbí, takhle to nechci, tak máte tu, jak bych to řekl, tu povinnost přednést lepší. Jak si to představujete, že to bude lepší? Přijme-li to ta společnost, to znamená přijme-li to ta vesnice ze 70%, pak se to dá považovat, jako že se to na zkoušku na rok, na 2 udělá a po roce a po 2 si znovu k té myšlence sednete a proberete ji a budete ji mít vypilovanou, protože ji budete mít vyzkoušenou. Jestli se osvědčila, jestli byla dobrá, anebo jestli byla špatná a není potřeba se s ní dál zabývat a dál ji mít. Jo, takže takhle jsem to myslel, jako aby tam bylo, ne, že jako nadpoloviční 51% řekne ano a bude to ano, jo, takže tak to nefunguje, jo, tak to funguje dneska, proto se nic nevyjedná, proto se nic neudělá a tak dále, že to bude 75%, když řekne, že to chceme a 25% řekne, že to nechcou, tak se to upracuje tak, že se to začlení do té správy té vesnice na tu dobu třeba 2 let a po 2 letech se rozhodne, zda se tím ta vesnice bude dál zabývat, jestli se to osvědčilo a nebo jestli se to bude muset přepracovat podle té zkušenosti těch 2 let. To je takový základ, že to bude na 2 roky. Jo, někdo si můžou říct, že to je na 3 roky a tak dále. Proto je zbytečný, aby tadyhle vesnice, které čítají, já nevím, 2000, 3000 lidí,
mělo tyhle ty akvaparky a pak tam ty lidi neměli ani na vstupenku, jo, ale hlavně, že vesnice se zadlužila 20 miliony, jo, a tak dále. Takže to jsou ty věci, které se dějou. Ty mechanismy samozřejmě budou velice rychle fungovat. Jo? To bude velice zdokonalování a zlepšování. To bude velice rychle. A k tomu bodu 10, vždy jednat ve smíru, jsme si napsali. S vývojem našeho ducha a rozpomenutí si našich kořenů. Připomenutí všech schopností každého jednoho člověka. Ve smíru. Ale ten vesmír je v každém z nás. A každý z nás, každý jeden z nás dokáže měnit, zlepšovat a zdokonalovat soužití nás všech. Vybrat si ten směr v tom práv. Se ctí a moudrostí našich předků a kráčet v cestě člověka a jsem přeživší potomek národů Československa a opět býti ten učitel národů, jaký jsme vždy byli, v cestě národního spolužití člověků. To je pro nás ta, jak bych řekla, definice, jak bych řekla, ten pohled toho, co znamená ve smíru. Že už to nebudou ty komenského školy, jo, ale že to bude ta nová nauka. Hej, že se ta umnice, která nám tady právě v tom prostoru zůstala, protože my jsme ty přeživší potomci národů Československa, o který se celý svět snaží jakoby od nás tady vystrnadit, převzít, spoplatnit. To je jak ty trpaslíci. Pamatuješ? Jako Adží duchové. Jo? Oni nás tady prodávají a tak dále. Jo? Takže nejsme trpaslíci a dobře, když jste koukali na tu pohádku Adží duchové, tak víte, co ty trpaslíci co všechno uměli a co všechno byli schopni tvořit právě protože spolu všichni ty malí trpaslíci pracovali spolu na tom jednom dílu. Hej? Takže to jsou ty věci, které se budou ukazovat všem. Budeme výkladní skříň toho světa. Tak já to tady mám sice ještě více nějak jako rozpracované, ano, já to tak jenom letmu, protože tady ještě jsou věci, které jsme chtěli říci, takže to už jsme ale říkali, já tady vyberu jenom to, co jsme už neříkali, ty pozemkové změny jsme taky, začátek umu každého, to znamená řemeslná výroba, obnova učilišť, praktická výuka do života a pro život. Samozřejmě ne to, co nás učí doteď a všechno, myslím, že tady už všechno jsme řekli. A jinak ještě jsme chtěli říci, že tady máme jenom pár bodů připravený pro ten jas, to znamená samospráva jednotlivých děržaví. Nejen centralizovaná správa, ale také správa rozprostřená mezi jednotlivé děržaví. To znamená, děržaví jsou zodpovědné za správu svých záležitostí a rozhodování o místních otázkách, přičemž hledají způsoby, jak zohlednit dobro každého člověka. Děržaví má širokou pravomoc v záležitostech vzdělávání, péče o zdraví, životní prostředí a místní infrastrukturu. Místní děržaví si vybírají do rozhodovacích míst člověky, o kterých vědí, že mají odpovědnost za celé děržaví a všechny člověky v místě. Tito vybraní člověkové nemají nic společného s politickými stranami a hnutími. No. Dříve platilo, že na vesnici nesměl být bezdomovec. To znamená člověk bez střechy nad hlavou. Neexistovalo to. Hej? To bylo už za první republiky a tak dále. To znamená, i toto bude ta povinnost, když to řeknu, o tu správu toho državí. Hej? Že to državí bude mít i tuhletu povinnost, aby na jeho území nežil takzvaný bezzemec. Proto tady je i ta pozemková reforma a tak dále, kde bude mít každý, kdo bude mít zájem,
bude mít ten pozemek, my jsme to měli spočítaný zhruba 750 metrů na hlavu, hej? Když je to 4členná rodina, tak to může být těch, já nevím, 1500 metrů a tak dále. Když to bude do jeden, hej, tak je to těch 750 metrů a tak dále. Takže to stačí i tomu jednomu člověku, aby měl tu střechu nad hlavou, aby tam měl tu malou zahrádku, aby tam měl ten malej, když to řeknu, skleník, kde si vypěstuje a tak dále, všechny tyhle ty věci. Takže to je i ta jedna z těch povinností, že nebudou trpěný, když bych to řekl, državí, kde budou bez lidé nebo člověk bez střechy nad hlavou. Jo? K tomu to je ta. A Jura tady má dotaz. Já jsem to chtěla jenom... Ty dotazy probereme jako ono to šlo i k tomu, protože jako ten dotaz je, jestli budou i tresty nebo věznice nadále. To je právě i to, že jakýkoliv v uvozovkách trest bude v kompetenci té vesnice. Jo? To znamená, i ta vesnice bude rozhodovat o tom, jaký trest za to, co učinil ten dotyčný, jaký trest by mu ta vesnice dala, aby to bylo ku prospěchu té vesnice a ne ku prospěchu nějakého biznisu vězeňského. Jo? To znamená, jsou případy, kdy, dám příklad, opilý mladý muž, jo, v dopravní nehodě přežije dopravní nehodu, kde usmrtil svoji, když to řeknu, jakoby družku, s kterou měl mít zakládat tu rodinu a tak dále, tak tu vinu za to, co udělal, si ponese v té vesnici, v té rodině, kterou takto, jak bych to řekl, až dojde k tomu odpuštění. Jo? Takže tímhletím způsobem. Ale já jsem to řekl takhle drsně, aby tam bylo uchopeno, že nejenom to, že se vám stane, že v tom návalu blbosti, alkoholového opojení se stane takovýto případ, tak abyste věděli, že si ho odpracujete vlastně a odbydete si ho v té rodině, který jste uškodili, kterou jste vystavili do tohohle z toho prostoru. Takže pro tu vesnici, v té vesnici, po případě té postižené rodině a tak dále. No a je potřeba si taky uvědomit, že ten alkohol a tak dále, všechno, co tam jinak. Je, tady v tomhletom vědomí člověk už ty ani věci... nebude. Jo, to je otázka, dobře, tak je to otázka jedné generace, takhle bych to řekl, jako to narovnání toho myšlení a tak dále, ale podstata je, cokoliv uděláte, bude o vás rozhodovat ta vesnice, která vás zná, co jste zač, jo, a tak dále. A ta vás bude úkolovat, jo, tam budete pracovat. Nemáte šanci utíct někam jinam, jedině do zahraničí utečete a stejně vás dožene karma nebo tyhle ty věci, takže nemá smysl, jo, to vězení, zavírat vás někde a tak dále. Odpracujete si to v té vesnici. No jde o to, aby jsme taky samozřejmě konečně začali přemýšlet nad našimi rozhodnutími, nad našimi nějakými, jak bych to řekla, zvyky, které musíme nějakým způsobem, měli bychom, ale musíme napravit. Tak, další. Viditelné kroky a otevřenost. Samozřejmě to znamená konec právě těch směšných tajných spolků, který o sobě tvrdí, že všechno ví. Takže všechny viditelné kroky a otevřenost. Já si myslím, že ty spolky by se měly přestat chlubit, protože to je vlastně ta jejich záhuba, protože to nedali na vědomí ostatním člověkům. Takže jejich kroky už jsou stejně ukončené. Ve zprávě se klade důraz na absolutní viditelné kroky každých vybraných člověků. Ve zprávě Děržavy a Děržavy. Každý člověk má snadný přístup k záznamům a rozhodnutích, která ovlivňují jejich životy. To znamená, skončí to, že my to máme ve zprávě a vám to nedáme a tak dále. Otevřenost je zajištěna ve všech kruzích vybraných člověků, jak na stupni samosprávných děržaví, tak na stupni Děržavy. A kontrola rozhodovacích skupin je v rukou každého člověka a jeho schopnosti dobrých mravů
a rozhodování pro blaho všech člověků. Tento směr je vložen do všech oblastí od tvorby podílových výsledků kulturního a prostředí životního. Tvorba nezávislých útvarů pro zajištění konného pořádku živosti. V rámci konného uspořádání budou jestvovat nestranné útvary, které by dohlížely na rovnost a konnou spravedlnost. Všechny útvary jsou zodpovědné za každé jejich rozhodnutí a nesou trestní odpovědnost. Útvar konné spravedlnosti dohlíží a napomáhá tvorbě bezesporné společnosti. Vše v souladu s kony, pravidly společnosti, pravidly konů a svědomí. Útvar pro ochranu a záchranu životního prostředí. Všechna činnost na zajištění záchrany přírody, všech činností člověka na vliv našeho prostředí, žádná činnost ve společnosti nepoškozuje životní prostředí a přírodu a každý člověk žije v čistém a zdravém světě. Takhle by to mělo být. Takhle by to mělo být. A to si právě tam vložil, já bych řekla, absolutně skvěle, protože tady to je, že bychom měli všichni napomáhat tvorbě právě té bezesporné společnosti, protože těch sporů bude ubývat. A nebudou tady tyto paradoxy, jako máme teď, že tady nějaký soudci, kteří nejsou ani soudci, a nebudeme se pouštět do těch římských právních, abych to řekla, triků a intrik, protože jménem republiky se vlastně odsuzujeme sami. Takže my celé tyhle věci narovnáváme, otáčíme a to vykloubení dáváme do pořádku. Tvorba nezávislých, jo, to jsem tady četla, ano. Tvorba zdravého prostředí pro vývoj a rozvoj člověka. Správa země klade důraz na to, aby se člověk plně rozvíjel, tak stejně jako celá společnost. Celoživotní vzdělání, duchovní, to znamená naše slavensko-árijské vědomí, naše písmo, naše vědomí, národní hrdost a cit a propojení celého národa. A hlavně, samozřejmě, žití v míru se všemi národy. To znamená, celé to směšné zbrojení a tak dále by se mohlo využít právě na tvorbu toho míra se všemi národy. Vzdělávací a rozvojové možnosti, to znamená ty rodová centra, učiliště. Vše pro klid a psychickou pohodu, to je klíč ke všemu. My si ještě pamatujeme dílny, jo? Na základní škole, když to tak řeknu. Jo? Každá škola měla dílny, pak tam bylo tohleto zahradničení, že se tak výtvarná výchova, holky, vyšívání, vaření. Bylo to více zaměřené, ale ještě to bylo málo, musím říct, ještě to bylo málo. Ale to je i to, že vlastně toto bude probíhat, jo? Toto už bude probíhat úrovni, jo? Toto bude probíhat právě i na té jiné úrovni. To znamená, když je někde vyhlášená, jak se říká, teta, kořenářka, bylinkářka a bude mít u sebe 2-3 děvčata, s kterýma bude chodit na ty bylinky a ukazovat jim bylinky, tak třeba v pondělí budete 4 hodiny jako děvčata u té bylinkářky, která vám 4 hodiny bude vysvětlovat, jaký jsou bylinky, co se z toho dělá, na co ta bylinka je a tak dále. A druhý den půjdete na 4 hodiny k truhláři, který vám ukáže, jak opracovat dřevo, jak udělat truhlu a tak dále. A třetí den půjdete zase na 4 hodiny. Jo? Takže takhle si můžete projít, když to řeknu, celou tu vesnici, celou tu ves, jo? Kde budou právě ty vaše, kde se budete, jak se říká, vzdělávat. Tak, péče o člověka a jeho ochranu. Péče o ochranu národního majetku.
Péče tvořená pro člověka a zároveň pro ochranu celého území. V respektu a bez násilí, jak u nás, tak i na celé zemi. Respektování se navzájem a zajištění pokojného soužití všech národů. Kony a jejich tvorba slouží k ochraně konů a svobody člověků. A jejich tvorba je, jak bych řekla, neférová, ale v tom prav, ta správná, nestranná, dostupná a srozumitelná všem. Nepotřeba advokátů, právníků a tak dále. Reforma justice, změna celého justičního římského fiktivního kolaborátu a tak dále. Tak, tady jsem udělala, tady jsme udělali takové... Ono je to i k tomu, že když bude mít vlastně to državí, bude mít tu knihu, ty prameny těch živoucích pamětí a bude tam v uvozovkách, jakože by mohl být jakože nějaký spor sousedů a tak dále, tak i ty sousedé mají ty knihy, takže se to může porovnat, jestli ten nebo ten a tak dále. Takže všechny tyhle ty věci budou probíhat právě v té vesnici, aby celá ta ves rozhodovala a podílela se právě na tom, aby tady nevznikaly tyhle ty spory a rozpory, ale aby to bylo před tou celou vesnicí, aby to nebylo takový to tajný, že tamhle jsem přišel o pozemek, protože mě tamhle o něj někdo připravil, ale bude to veřejný. Tak taková vsuvka, vložení do moderní doby. Zakládání rodových samoděržaví a děržaví. Každá rodina má, jak si říkal, už těch 750 metrů čtvereční půdy na hlavu pro vědomé a trvalé osídlení se zahradou, vodou, ovocnými stromy. Místní kruhová samospráva děržaví, vzniká výběr člověků do samosprávy děržaví bez hlasování, ale v nalézání shody. Návrat našich jazyků a run. Užívání slavensko-arijského písma, boukovice, vede k návratu tvořivé moci slov a obrazu schopnosti. Tvorba a směna, to znamená místní směna, peněžní systém, československá koruna, zajišťuje dostatek pro každého. Tady jsem chtěla vložit jenom takovou vsuvku, protože tenhle ten systém, který nás vedl jako v tomhletom směru, tak je tam samozřejmě těch aspektů více, ale jsou tam dva takové největší. To je ten ekonomismus a to je samozřejmě to sociální zabezpečení, protože tady ten Social Security Act z roku 1935, tam v tom bylo zapleteno i Československo. Ale co jsme chtěli říct, je to velká celá ta nesvaboda, protože my jdeme do té podstaty. To znamená, od té podstaty se vždycky odražte, běžte, odkud to vzniklo, jak to vzniklo a kdo zatím stojí. Tak to je ta velká nesvaboda celého systému. Jo? To znamená i to sociální zabezpečení, i ten ekonomismus. To je ta měna. Síla, nadřazenost větších států. Je to měna několikanásobná, větší hodnota měny. Proč? Proč třeba euro vůči dolaru 1:1, 1,17? Proč nejsou všechny měny plně konvertibilní? Víte, to je právě ta nadřazenost toho, já jsem velký a já si tady s vámi malými, to se bavím o těch obchodních zónách, já si s vámi tě malými budu dělat, co chci. Takže tyhle ty měny se děly na konvertibilní a nekonvertibilní, to znamená, to jsou ty nekonvertibilní měny, jsou ty blokované měny, to znamená třeba severokorejský nebo Kuba. Konvertibilita určuje schopnost firmy nebo vlády konvertovat místní měnu do jiné měny a naopak. To znamená, to je právě ta práce těch centrálních bank, těch otrokářů a tak dále. A tady to je právě ten velký podíl tady té nadřazenosti a vlastně té podstaty celého nastaveného systému. A ten ekonomický systém, ano, ten ekonomický systém má tady více nějakých, co jsme vlastně si tady prošli, jo, feudalismus, socialismus, komunismus, kapitalismus a tady se mi zalíbila ta smíšená ekonomika, jo, to byla taková vsuvka,
Smíšená ekonomika je takový ekonomický systém, ve kterém se objevují prvky tržní, ale i plánované ekonomiky. To znamená, to je vlastně, abyste to pochopili, to je vlastně i to, co děláme. To znamená to centrální, to plánované, a to ale tady, i to se tady rozjíždělo vy mladí, který jste mladí, hej, a jste teďko jakoby uchvácený tím Ruskem a těma Stalinovejma metodama a tak dále, tak pro vás všechny musíme vám říci, že my jsme tady už před rokem 89 měli tohleto drobné podnikání. Bylo tady drobné podnikání, bylo tady drobné řemeslné podnikání, soukromé podnikání a tak dále. Takže a obráceně velké podniky, to znamená, když to řeknu, národní podniky si neplatili penězma, ale fakturama, které se vyfakturovávaly a neběhaly mezi nimi peníze. Jo? Takže tyhle ty věci jsme tady měli před rokem 89, byly to dobré věci, proto si ty dobré věci z každé té doby necháváme a budeme je naopak rozvíjet. Takže to je jenom tak jako směrem k těm lidem, kteří tady jedou tu propagaci těch ruských programů a projektů, jo, těch Stalinových metod a tak dále, tak znovu říkáme, my jsme je tu měli. Neříkali jsme, my jsme to prožili, vy jste to nevěděli, rodiče vám to neřekli, ale my jsme v té době žili, takže si to pamatujeme. Jenom aby byl ten jas směrem, když to řeknu, k Rudovi Vávrovi a dalším. Dobře, teď tady pracujeme na této cestě. Ochrana přírodních míst, to znamená lesy, prameny, hory, háje. Chráněny rodem jako dědictví nejen skutečné, očištění, a to teď říkám úplně zodpovědně, očištění všech pramenů, všech studánek, očištění od tohoto židozednářsko-křesťanských symbolů, který vlastně, to je, jak jsem už říkal, z katedrály svatého Víta, z těch chrličů, z těch satanistických ksichtů a úst jde zlo do celé Prahy. A stejně tak ho dávají i tyhle ty židozednářsko-křesťanské symboly u každého pramenu, u každé studánky. Protože to, co ta studánka dostane za tu energii, která tam je, tak to jde tou studánkou, to jde tou vodou, protože ta voda je ten nosič. Oni to vědí, proto u každé studánky mají tyhle ty kříže, tyhle ty křesťansko-židozednářsko-křesťanský symboly, který nabíjejí tu vodu tím špatným, tím zlým, tím cizáckým. A právě proto s podporou Erika Konečného, právě proto je to začátek tady tohodle, proto rozdáváme hrníčky na to, abyste to dávali k těm studánkám. Je to takový první krok k tomu, aby ta studánka, aby ta voda věděla, že tady je to dobro, že tady je ta Čechoslovakia, že tady jsou ti dobří lidé, kteří chtějí změnit k dobru celé světovnímání. Tak to je takový dobrý začátek, bych řekla, ano, jak se s tomu vyjádřil k těm studánkám. Takže ano, kdekoliv budeme brát sebou hrníčky na to, aby se to právě dávalo k těm studánkám. Takže pokud ještě někdo máte třeba čas a chuť, já vím, že jste všichni i zaneprázdnění, ale najděte si v okolí, ošetřujte právě tyhle ty prameny, dávejte tam ty hrníčky a to vědomí té Čechoslovakie, protože to neděláte pro nás, to děláme pro nás všechny. A právě proto to dobro tam bude. A myslím, že to je dobrý začátek i tady v téhleté, ano, pryč s těma jejich cizáckýma projektama. Takže ano, člověk není občan, ale ás jest žijící, tvořící a budující na zemi. Spojení s prapředky. Rod je duchovní a rodové spojení.
základ národu, společnost a přirozené správy. Kony jsou přirozené kony, žití v konech svědomí. Určují rovnováhu, nikoli lidské zákoníky. Správa je spravující, nikoli vládnoucí. Je jen dobrý směr pro blaho člověka. Zdraví jako rovnováha. Přírodní celení, to znamená těla a duše. Běžná součást správy. A za 9. samozřejmě, tady je trošičku ekonomika, je to tady ty poplatky za nové výrobky do společné pokladny, kolik to bude, to si musíme rozhodnout všichni, to znamená z podniku, družstva. Pokladna Děržavy Čechoslovakie jako národní správa naší země, protože teď třeba zrovna máme pokladnu v soukromých rukou, takže to taky nevíme, co se tam děje s těmi penězi, které tam jdou. A samozřejmě vyplácení podílu našeho území ze společné tvorby každý měsíc a v listopadu. A tam samozřejmě i to velké uvědomění toho, že každý z nás musíme právě pro to naše území a pro tu Děržavu taky něco vykonat. Tak a úplně, tady bych řekla na závěr a hned se budeme věnovat těm otázkám, je to, že jsme vám chtěli jenom říci, abyste všichni věděli, že i jakékoliv smlouvy, do kterých jsme byli zavázáni, tak jsou to ty adhezní smlouvy a jenom abychom věděli, co to je. To znamená, adhezní smlouva je smlouva, v níž jedna smluvní strana stanoví veškeré smluvní podmínky a druhá smluvní strana má pouze možnost smlouvu přijmout. Takže to je i tady ten Social Security Act 1935, to znamená, to je ta věc, do které bylo vlastně i včleněno Československo. Tak a poslední zdroje. Co jsme chtěli říci? Od toho roku 1918, jak jsme to postavili, abyste viděli, v jakém konceptu jsme to postavili, tak samozřejmě podívejte se, je to dohledatelné vám všem. Teď to samozřejmě dávají do té odporné digitalizace, e-sbírka, tam se podívejte na všechny zákony, vyhlášky, které byly vydané v roce 1918. To znamená, tam uvidíte sestavení celého toho našeho systému. To znamená zdravotní ústavy 1926 s podporou samozřejmě US, tady tyhle ty korporace, univerzity vznikaly, vysoké školy, s jakým věděním, kdo jim dával to vědění, jaké noty, jaké koncepty přišly do těch univerzit a vysokých škol. Samozřejmě pak i oběh a správa platidel, takže co je oběživo a tak dále, fiat, to víme, ano, tak dále. Potom to takhle šlo dál a dál a dál, že jako 1971 a tak dále. Takže začaly být založené bohoslovecké fakulty Olomouc. Ano, dokonce bylo nařízeno 24-hodinové počítání času, to znamená taky ve spolupráci s US, Banking Act 1933 a tak dále. Tam vlastně už taky započalo vznik. To jsme měli i včera, tak bych to připomněl, že my jsme měli jiný čas. Pro nás tady a teď bylo jiného času. Žili jsme v jiném času, to znamená, oni nás vytrhli i z toho prostoru našeho času, aby nám dali ten cizácký čas. Hej? Takže i to vytržení našeho času, vytržení našeho týdne, my jsme měli i týden, byl jiný, než je tento. Neměli jsme 7 dní v týdnu, měli jsme 9 dní v týdnu. Proto jsou tady ty snahy, aby se tady ukázalo, že budeme mít 13 měsíců místo 9, které byly naše. Jo? Neměli jsme tady 13 měsíců, ale měli jsme 9 měsíců, měli jsme 9 dní v týdnu a měli jsme 16hodinový čas. To byl ten kruh našeho času. Hej? Takže to všecko nám sebrali a nahradili svým.
Takže my budeme tvořit ten prostor i v tom času našem. Hej? Takže tady dojdeme i k tomu jinému času. Jo? Stejně tak, jako už nebudeme tady, jestli je letní nebo zimní a tak dále, protože my jsme to měli postavené jinak. Hej? To znamená, to jsou ty věci, které budeme ukazovat. To jsou ty věci, které budeme objevovat, protože my jsme to nikde nestratili, ale jenom jsme to zapomněli. Takže oni nám vzali tu naši paměť, přetvořili si ji k obrazu svýmu a zase nám ji takhle vložili skrze naše děti, skrze nás a skrze naše otce. Jsme se dostali do jiných časů. Jo? Těmi válkami změnili časy. Jo? Olomoucká arcibiskupství olomoucké a tak dále. Proto jsou tady pražské artikuly, hned na to olomoucké artikuly a pochopitelně i brněnské artikuly. Takže to jsou všechno ty body, které nám tady ovlivňovaly ty životy. Jakoby olomoucké arcibiskupství, pražský arcibiskup nebo biskup pražský, hej, a stejně tak i ten brněnský. Jo, to jsou takový ten bermudský trouhelník, jo, který tady tímhletím způsobem vytvářeli právě ty židozednářsko-křesťanský projektoři. A oni si totiž navzájem, jak bych řekla, ta politická komunita je navzájem s touhletou náboženskou. Oni se podporují. Oni se podporují navzájem, takže jeden bez druhého by asi nemohli. Církevní restituce byly upláceny, protože na úplatky v církevních restitucích bylo něco přes 5 miliard. To si ani neumíte představit, co to je za prachy. Jo? Umíte teď nějakou bitcoinovou 1 miliardu, ale 5 miliard, to se můžete zeptat pana z toho Charouze, jaký je to balík 5 miliard, který nemusel vracet pan Charous a je mu podobný. Jo? Takže stačilo 10 let udržet v trezoru jeho smlouvu, hej, u Komerční banky a bylo to vyřešeno, promlčeno, vyřešeno, 5 miliard doma, to se počítá. Že takhle to měli. No, to říkám, že lepší nevědět, spláchneme to z jedné vody na čisto, bude tady čistý stůl a jedeme s čistým stolem. Víme, jo, stejně tak i dneska už víme, že Jasan má v Brně setkání, kde se budou prezentovat bývalí Čechoslováci a tak dále. Takže víme, kdo se může zúčastnit v Brně, ať se zúčastní, ať se vám dívají ty Čechoslováci do tváří, ať vám odpovídají tyhle ty Čechoslováci na to, že ten Jasan má v tom vedení lidi, kteří pracovali pro tu politiku, hej, byli poradcema této politiky, která se tady 33 let protizákonně, protiústavně vytvářela, tolerovala a že teď vám přijdou řešit vaše životy, protože teď jsou těmi čistými. No, chtěla jsem říci, že je ještě teda, jak jsme to říkali, že tady se snažíme o to velké spojování a důležité je uvědomit všechny, že to Československo má prostě velkou sílu. Československo bylo opravdu vždy dobré. Co jsme vám chtěli dnes tímhletím říci? To, že tady je nějaké uvědomění, že tady je nějaký ekonomismus, který měníme na tvorbu podílových výsledků, že tady je nějaké sociální zabezpečení jako biznis, že tady je politický biznis, že tady je samozřejmě i náboženský biznis. Chtěli jsme vám ukázat, že Social Security Act 1935 tam bylo zavlečeno i to Československo. A teď si uvědomte, když tady to všechno, když to projděte, protože je to dost velký, já právě teď na tom pracuju, dokonce má to opravdu, myslím, že i stovky stran, ale chci vám říci, že to velké uvědomění je právě v tom, že proč bychom tohle měli mít. Když tady bude nějaký 1 nebo 2 ty hlavní, jak bych řekla, ty nápomocné nebo pomocné možnosti a žádné sociální zabezpečení nemusí být, protože tady už všichni budou ne bez té péče,
ale s tou péčí. Tady celé ty ústavy sociálního zabezpečení už nebude potřeba, budou zrušeny, protože tady každý bude mít právě ten podíl z té tvorby těch podílových výsledků nás všech. A to byste všichni ekonomové taky měli začít přemýšlet, co všechno tady bylo nastaveno, kdo za to mohl, kdo to nastavil a je potřeba to změnit. Jak v ekonomice, tak v sociálním bezpečí. Já jenom ještě vám takhle ukážu, že to vidíte, že tady je, že ten základ bylo 17 myšlenek skutečné demokracie. Abych vám ukázal, proč bude ta demokracie, tady je zanešená, ale proč bude to slovo demokracie a tak dále, jako když bych to řekl, vymazáno. Jo? Tady to je listina základních práv a svobod. Vidíte to, jo? Listina, ale těch základních práv a svobod. My jsme to studovali, ukázali jsme to všem, hej? Ukázali jsme to i těm občanským aktivistům, kteří chtěli být občany v odporu, že nemůžou být občanem v odporu, protože občan v článku, pokud článek 42 té listiny, znovu to připomeneme všem těm, kteří teďko znovu jsou jako těmi občany té České republiky a blablabla a občané v odporu pořád, jo, tak jenom abyste věděli, pokud listina používá pojmu občan, rozumí se tím státní občan České a Slovenské federativní republiky. Takže občané, který jste občané v odporu 2332, je to blábol, je to slepá ulička. Nicméně vám tady ukážu další, a to je článek 21, tím jsme se zabývali. Jo, takhle vám ho můžu ukázat. Tady. Abyste si ho mohli. Článek 21. Jo, občané mají právo podílet se na správě veřejných věcí přímo nebo svobodnou volbou svých zástupců. Jo? To, když jsme objevili v tom roce 14, 12, 13, 14 a tak dále, tak jsme si říkali, no to je neskutečný a tak dále. A to je právě to, co vám dneska chtějí nabízet. Je to půlka tohoto článku. Tady, jo, je to půlka, protože občané za prvý ČSFR, takže občané tady nemají jako České republiky žádná práva. Hej. To znamená podílet se na správě veřejných věcí přímo. Přímo. To je ta přímá demokracie, kterou vám teďko všude jakoby máchají kolem pusy, že teď přijde ta přímá demokracie, že oni chtějí tu přímou demokracii, nebo svobodnou volbou svých zástupců. Ani jeden bod tohoto článku 21 nikdy nebyl naplněný. Hej? Naposledy se o to v uvozovkách pokoušel Okamura se svým úsvitem přímé demokracie, který ukradl a vykradl myšlenky, které jsme jim tenkrát ukazovali, těch 17 myšlenek skutečné demokracie, které byly bez politických stran. Tady to máte, jsou v návaznosti na 17 myšlenek národního pohybu mimo všechny tyto zrádce, mimo všechny tyto občanský aktivisty, kteří se vás tady snaží udržet v tom volebním proudu, abyste šli volit ty politické zástupce a tak dále. Takže v těch místech, kde vám tito Čechoslováci slibovali hory doly a byli se v prsa, jaký jsou to Čechoslováci v Brně, vy, co jste z Brna, máte možnost se těmto Čechoslovákům právě v této době, kdy vás lákají, abyste šli volit nějakého Jasana, protože Jasan tam má pana Štěpána a tak dále, tak se koukněte, kdo byl pan Štěpán, koukněte se na to, kdo byli ty další, kteří tam sedí a ptejte se, proč vás tady oblbují dokola, jo? Když my víme, že to jde bez politických stran, že ta volba jde dělat veřejně a ne tajně, proč vám tady slibují hory doly a zároveň mějte na paměti, že žádný politický předvolební slib žádného politického zástupce nelze soudně vymáhat, je to nevymahatelné, můžou vám lhát, můžou se vám vysmívat, můžou vás zbalamutit,
všecko je to v tom politickém boji dovoleno. Jo? To je stejný, jako i ten vrah se může bránit všemi způsoby i lží. To jsou všechno ty věci, které vám tímto způsobem ukazují tu vykloubenost. Můžou vám slibovat, můžou vám říkat a na konci po volbách prdím na ně. Už vás neznají. Slib jsem dal. Co? Jako jich slibů. Černohorský nám taky dával takhle sliby v Gongu. Hej, s panem Kratochvílem, s Jindrou Tichým. Dávali sliby k ničemu. Hej, nikdy je nedodrželi. Takže když vám tyhle ty lidé něco slibují, žádná hmotná zodpovědnost v tom není. A to je změna. Tady je. V těchto myšlenkách je na jakémkoliv stupni je ta hmotná a hlavně ta zodpovědnost toho dotyčného člověka. Protože bude na té vesnici žít. Jestli jí zradil, neodstěhuje se, bude žít na té vesnici a bude se všem koukat do očí, všem se bude koukat do očí. A bude to odpracovávat tu zradu, kterou učinil, bude odpracovávat v tom prostoru, kde žije, kde žila jeho maminka, kde žijou jeho děti. Bude se všem koukat do očí, hej, všem. To je to, co vám říkáme, ta zodpovědnost každého člověka převzít. A znovu vám říkáme, člověk se chová líp než občan. Občan má takovou tu pojistku na blbost, jak se říká, jo? Že má to povinné ručení a tak dále, jo? Že má tu pojistku na blbost, jo? Aby byl zúčtovatelný, aby to všechno bylo jakože krytý. Takže ta člověk jedná s plnou zodpovědností. S plnou odpovědností za své činy. Ale v naší společnosti nebude. Kdybyste tamhle, jo, nemáte zapnutý světlo a tady za zatáčkou jste mohl nabourat, nebo kdyby byly někde ryby, nemuseli by být rybníky a tak dále a tak dále. Jsou ty domněnky a přivolávání těch obrazů. Tak, jo. Proto už dopředu, protože jste neměl zapnutý světla, tak my už víme a proto pokuta a správní řízení a tyhle ty věci a tak dále, jo. Stejně tak, jako se staly modré zóny biznisem, jo. Přitom silnice slouží k jízdě a parkování vozidel do té doby, než si to města vezmou pod svoji správu, abyste za všechno platili. Takže to jsou všechno takové ty věci, které my budeme napravovat, my je budeme narovnávat a síla národního pohybu mimo ně je tvořena vámi a námi společně. Proto držíme při sobě, protože máme to slaviansko-árijské vědomí, které k nám přichází každým dnem. To bylo krásně řečeno. To bylo krásně řečeno. Ano, přesně tak, je to na každém z nás. Je to úplně na tom každém jednom. Takže jak se zapojíte? Já bych řekla, zrádci polezou kanálama. Ne, že se ještě budou někde vychloubat a ještě budou jako dělat přednášky a besedy. Takoví lidé, kteří zradili myšlenku Československa do třetice bez politických stran a bez politických hnutí. Tito lidé by měli v každém prostoru, kde žijou, líst kanály. No, já bych řekla, jenom co jsem chtěla říct, abych to dořekla, já věřím, že jsme tady z toho už všichni unavení. Víte, každý jsme udělali v životě spoustu nějakých nesmyslů, které bychom už dnes neudělali. Všichni máme tu šanci. Všichni máme tu šanci. Ale jde o to, že o to uvědomění si, kam to jde a jak to směřuje a všechny, hlavně i ta mladší generace by se měla nad tím zamyslet a opravdu všichni by se nad tím měli zamyslet a měli bychom na sobě zapracovat a když vlastně pracujeme na sobě, tak to pracujeme v tom celku pro ty naše národy. A
Ta robotizace a digitalizace opravdu nevypadá hezky, takže budete mít jenom to, co chcete vy. My víme, co chceme. Už jednou tady bylo v dějinách lidstva, už jednou tady bylo období, kdy se rozbíjely stroje, protože brali práci člověku. Hej, už jednou to bylo v našich dějinách lidstva a my si to pamatujeme, my jsme se to učili, nám to ukazovali i ve školách, jak se v Americe rozbíjely stroje, protože brali práci člověkům. Takže není nic horšího žít ve společnosti, kde výrobní prostředky vlastní jednotlivec, než všichni. Hej? To jsme tady měli. Víte moc dobře, že tady běhají tyhle ty krátké zprávy, tyhle ty krátké zprávičky. Kdyby jsme dneska měli všechen majetek, který mělo Československo ve svých rukách, tak jsme nejbohatší země na světě. Protože nám dlužili všechny země. Všechny země okolo nám dlužili. Včetně Ameriky. Ve všech státech jsme měli svoje aktiva. Všude. To jsou ty věci. Československo bylo top ekonomika a všechny ekonomické velmoci nám dlužili peníze. Ať to bylo Rusko, ať to byla Amerika, ať to bylo Německo, ať to byla Čína. Všude nám dlužili peníze. Všude jsme tvořili a ukazovali jsme, co všechno dokážeme. Proto to tady rozkradli, proto to tady udělali, protože my jsme byli ten střed světa, který byl soběstačný. A co jsme si potřebovali koupit, jsme si úplně v pohodě zaplatili. Protože nám dlužili. To byly ta konzolidační banka. Konzolidační banka měla tyhle ty všechny dluhy pod sebou a odpouštěli je. Hej, odpouštěli je tyhle ty ředitelé konzolidační banky, hej, která měla dluhy všech zemí, který dlužili Československu a tak dále, měla to pod sebou to měla. Ani nám neřekli, koliko nám všichni dlužili peněz. Hej? Ututlávali to a tak dále. Dělali z nás malinkou, chudou zemičku, aby jsme byli jedna z nejbohatších ekonomik na světě. Do 10. místa jsme tady byli. Nejlepší ekonomika na světě. A taky nevidíme důvod, proč Česká národní banka je zapsaná v registrech na burze cenných papírů a tak dále. A když se nebude kšeftovat s našimi životama. Se podíváme na pár věcí z České národní banky, když si to tam projdete, tak zjistíte, že vlastně tady akciové společnosti už tady byly, já nevím, daleko dřív a tak dále. Ono totiž jako, jak bych to řekla, od kdy tohleto s námi dělají, takže od začátku, ale od toho začátku to nebylo moc viditelné, že jo? Ale začalo to po té federalizaci. Začalo to už dřív, ono to začalo od Blackova právnického slovníku, to znamená 1891. Jo, jistě, to plánovali, už začalo. Ale my se bavíme od těch 1918 o tom, co máme hmatatelné, jo? Tak 1891, ano, tady celý ten plán toho ničení národů, rodů a tak dále, hlavně slavianských a tak dále, takže... Slaviansko-árijských, protože oni postavili Árijce proti Slavianům, proto první světová válka, proto druhá světová válka, proto i tato válka, která se vede na tom mediálním poli, protože všechny ty války vedou světlí, bílí, tedy Rusí, hej? Ať jsou to Germáni, ať jsou to Francouzi a tak dále, ať jsou to Švédové, Dánové, Norové, všichni světlí, bílí na celé zemi. Jsme bratři a sestry slaviansko-árijského vědomí. Všichni. Proto nás tady rozdělují, proto tady mají tu skupinu, tajnou skupinu Moravia, aby rozparcelovali, aby rozhádali území Československa. Proto je na Slovensku jiný jazyk, jiný měsíce v roce, aby to bylo přímo
na našem území ukázáno, jak ho rozdělili na tu půlku, hej? Aby jsme si na jedné půlce, aby jsme věděli, co je listopad, aby jsme věděli, co je říjen, ale okamžitě, když přejdete na Slovensko, nevíte, co je říjen, nevíte, co je listopad, není tam květen, je tam ten židozednářský kalendář, který tam je implementovaný právě proto, aby jsme si přestali rozumět. No jistě, tak jako co by takový spolek Moravané docílil toho, že tady chtějí si vyslovit nějaké sebeurčení. Co tím docílí? Protože ve školách jim do hlavy cpali, že Velká Morava tady byla, že tady byl franský kupec Sámo, a protože to řekli ve škole, tak je tady vypěstovaná ukřivděnost. Já to vím. Stejně tak je to i na tom Slovensku. Tady byla pěstovaná ukřivděnost, hej, na nás na Čechy, na nás na Čechy a na nás na Čechy. Hej, aby tady došlo k tomu, to, co se tady stalo během první světové války, to, co se tu stalo během první světové války, to byla ta největší emoční síla našich předků, který nás dali dohromady. Jak se říká, na truc celému světu, který si to tady chtěl rozparcelovat podle svýho, jsme jim našima předkama, našima pradědečkama, pravabičkama hodili vidle do toho celého jejich projektu rozdělení světa. A vzniklo tady Československo právě proto, že jsme všichni bojovali pospolu. Proto se na té Moravě začala vést ta pohádka o Velkomoravské říši. Právě proto, že vlastně okamžitě, když začaly na Moravě v Čechách chodit do školy povinně děti po té první světové válce, právě proto se tam zaselo tohleto sémě té nenávisti, té ukřivděnosti, té malosti. A stejně tak se to učinilo na Slovensku. Aby jsme se tady od jak živa museli nějakým způsobem dohadovat o té ukřivděnosti. Všechno jsou to pohádky umělé inteligence, která za posledních 107 let tady měnila naše dějiny. Nebyla Velkomoravská říše, zapomeňte na to. Zapomeňte na to, že Slovensko bylo, já nevím, cokoliv ukřivděno. Zapomeňte na to, protože tohle hraje do noty tomu parazitovi a plivete do tváří našim předkům, který tady tvořili a budovali silné Československo, nezávislé Československo. A do třetice, do třetice to uzavíráme my, přeživší potomci národů Československa. To je, oč tu běží. Určitě, u nás ty křivdy končí. Silná slova a já jenom tě doplním, protože to je určitě doplnění pro vás všechny, kteří si odvoláváte právě na to UCC, tak si uvědomte, že tohle je univerzální commercial code. To znamená, že to jsou obchody. Jedna z věcí, druhá z věcí, co jsme vám chtěli říct na závěr, že Československo do třetice je Děržava, Čechoslovakia. Proč Československo? Protože v tom je ta síla. Podívejte se, jak dopadají země kolem nás, jaké je to další rozkouskování, rozdrobování. Tak proč to chcete ještě rozdrobovat? Československo je síla, protože víte proč? Protože asi nevíte, před čím stojíme. To znamená, Československo je naše šance. Československo, tam jsou všude, jsme bratři. Velké spojení. I Děržava Čechoslovakia je jedna ze zakládajících děržav Svazu slaviansko-arijských svobodných rodů. Včetně Německa, včetně Francie, včetně Polska, včetně Maďarska. Všechno jsme bratři. Včetně Jugoslávie
a včetně Ruské federace. Všichni jsme bratři a všude na tomto světě je občan otrok politických vlád, politických zástupců a zrádců a prospěchářů. Protože všichni, kteří podporují politické strany, všichni, kteří podporují volby těchto politických stran a hnutí, jsou národními škůdci a zrádci. Protože drží falešné naděje pro občany, aby byl občan pořád otrok dané politické společnosti, do které se oni derou skrze kandidátky za tu zradu na kandidátku politického hnutí. Za tu zradu, kterou dělali, mají za odměnu. Za odměnu. Někdo v práci v zahraničí, třeba Jiří Černohorský, práce v zahraničí, za dobrý bakšiš a tak dále. Každý z toho má nějaký prospěch. To je, co tu dělají, to je, proč to dělají. Nemusí zatím být jenom peníze a jsou tam i ty osobní prospěchy, důležitosti a tak dále. Hej, bílý plyn. K tomu se nebudu ani vyjadřovat. Ne, tady k tomu se nebudeme vyjadřovat. A konec konců už máme 10:45 mírem. No, tak. Takže, ne, ale tady je jedna dobrá od Petra, takže my vás taky samozřejmě všechny zdravíme a budeme ty kanály otevírat, aby tam mohli lézt ti zrádci. Hej. Tak to je dobré ukončení toho. Oni všichni skončí v kanálech. Hej? A začíná to teď, kdy do vašeho okolí budou chodit a budou zvát a budou vás přemlouvat, abyste šli k volbám. Takže mějte jasné otázky a chtějte jasné odpovědi. Po všech těch, kteří se vám teď budou jevit jako ti zachránci vašich životů. Co dělali 33 let, ptejte se pánu Štěpánu, komu sloužili těch 33 let a proč vám neřeknou, že je tady cesta bez politických stran a bez těchto politických zástupců. Přejeme vám krásný večer. Určitě, určitě. Takže se loučíme s vámi. Dobro vám všem. Buďte všichni zdraví. A tady chceme říct jenom, že odpovídáme určitě jenom na dobré dotazy. Tak to velmi rádi. Na ostatní si musíte jít do jiného kanálu. Tady jste na pramenu Čech a ano, jste Slovakie. na pramenu, nejste tady v kanálu. Takže sláva rodu, držte naši zemi. Sláva rodu. Je to tady pro nás všechny. Hej. Sláva rodu. Sláva rodu.